Dobré odpoledne, vážení přátelé. Tak zase jednou jsem musel sáhnout k tomuto, řekl bych, nepopulárnímu kroku, a to nejen z pohledu vás, posluchačů, protože mnozí z vás jste ještě v zaměstnání nebo někde, někde mimo domov, a pro mě to znamená veliký záhul od 17 hodin v podstatě až do 21 hodin. Je to velmi náročné. Důvod byl prostý. Máme týden před volbami, necelý týden v pátek už jsou volby a já jsem vám chtěl ještě m, tento týden představit kandidáta do Senátu Jiřího Kobzu, který kandiduje v nejtěžším obvodu pro SPD v Praze a teďka nevím, myslím, že v Praze 11, ale to, to vám řekne sám. A protože je sněmovna tento týden a jediný den, kdy není sněmovna, je pondělí, tak jsme hold museli sáhnout k tomuto datu, tedy k tomuto termínu, k pondělku. No a protože jsem nechtěl přijít o to, abych vám řekl to, co mám na srdci a vy jste se k tomu mohli vyjadřovat, tak jsem musel sáhnout k tomu, že na dopisy posluchačů je od, od 17 hodin. Já se vždycky snažím, abych se tomu vyhnul, protože ono i pro mě to je dost obtížné takovou dlouhou dobu, takže tento pořad bude následující schéma. Od, sed, od 17 do 17.45 tak zhruba 17.50 si budeme povídat, potom si dám 10 minut přestávku, abych se šel napít a, a odskočit si. No a od těch, osmnácti do těch 18 do 18.30 bude pokračovat tento pořad a mezi 18.30 a 19.00 budete slyšet zprávy Soni Od 19. pak onen avizovaný Jiří Kobza. Tak vážení, v první řadě prosím vás mám nemilou zprávu. My jsme se dohadovali potom, co nám v květnu, dubnu, květnu, odřekli, v dubnu to bylo, odřekli ta restaurace. Nejdřív nám řekli, že nám tu restauraci pronajmou. My jsme původně, tedy Sonja vyjednávala, Sikmundová, se starostou tady Brašková, že bychom si mohli udělat v koncem dubna náš sraz v Malešickém, teda v Malešickém Braškovském háji, to je takový Takový rekreační kopeček. Je to docela hezky udělané. Nicméně potom jsem zkusil kvůli nepřízní počasí, protože Duben je přece jenom ještě nestabilní a chladno by mohlo být. A ta restaurace na Velké době, kde jsme to už dělali, mi to slíbila. No, takže my jsme to museli zastupitelstvu Braškova odříct s omluvou právě kvůli nestabilnosti počasí a domluvili jsme se na termínu s restaurací. Ta restaurace nám podobně napsala smlouvu, napsala nám peníze za pronájem té hospody. Samozřejmě dneska se vydělává na všem. Ty peníze nebyly malé, ale byly snesitelné. Takže jsme na to přistoupili, podepsal jsem smlouvu, dohodli jsme všechny podrobnosti, nicméně jsme to začali avizovat, No, a to se chytlí především stanaři, stanaři a vůbec pětikolka, kolka, stanaři a piráti nakladně, a začali tomu pronájemci té restaurace vyhrožovat, že jestli tam bude sraz svobodného rádia, takže tam udělají nájezdy a že mu pomalují, zdemolují, je zkrátka, že vyvolají nějaký rozruch. Tak, abychom nemohli v klidu si to naše setkání užít. Samozřejmě, my jsme měli podporu obecního úřadu, a ovšem ten pronájemce té hospody, té restaurace na velké dobré, tak měl oprávněné obavy, takže jsme se nakonec rozhodli, že to zrušíme. Potom jsem hovořil s primátorem města Kladna. Který tam měl být jako host, a ten mi slíbil, že před volbami, asi ne, ale po volbách, že by nám to v podstatě pomohl zajistit a že by tomu poskytl i ochranu městské policie. Já jsem s tím počítal, no a proto jsem zavolal. A navíc jsem byl domluvený na tuto středu, tento čtvrtek, pardon, tento čtvrtek že by vystoupil před volbami, protože ho podporujeme, takže by vystoupil před volbami u nás v rádiu. Ale co se stalo? Já jsem vždycky považoval primátora Wolfa za statečného chlapa, který na nějaké takovéhle výhrušky nějakých stanařů, pirátů, ODSky a podobné pětikolky kašle, až z toho nic nedělá. Jenomže i přes příslip obou věcí, tedy jak vystoupení před volbami 4, 23. září v pátek čtvrtek, tak, tak zajištění té restaurace odmítl. Odmítl to z důvodu, že prý by mu to nedoporučil jeho volební tým, že by mu to uškodilo. Já se domnívám, že to je velmi přizdisráčské postavení volebního týmu primátora Kladna. V době, kdy většina národa nesnáší, a je to vidět i na oficiálních statistikách, kdy jsem četl, že tato vláda, a to nemluvím o samotném premiérovi Fialovi, ale tato vláda má podporu jenom 20 lidí, tak v době, kdy tato vláda má podporu, ta pětikolka, 20% lidí, to jsou ty neziskovkáři většinou, kteří jsou přicoutnutí na, na ten státní rozpočet, tak v této době on se těchto lidí zalekl a odmítl mi to oboje. Takže jsem začal schánět hospodu se sálem jinde. Volal jsem asi dvěma nebo třem takovým restauracím po Praze, po okolí. Byl jsem odmítnut, jakmile se dozvěděli svobodné rádio. No a pak jsem si uvědomil, že v mém rodném městě je restaurace Pivovár, která je taková, řekl bych, zájezdní jako. Oni tam lidi chodí, oni tam dobře vařejí a poměrně tam vařili vždycky, já jsem tam teďka po covidu nebyl, tak tam poměrně vařili i lacino, takže se tam lidi stavovali ve všední den na obědy. Oni mají otevřeno kromě pondělka každý den a vím o tom, že soboty a neděle tam byly vždycky velmi dobré v letní sezóně. Kdy se tam zastavovali, kdy se tam zastavovali eh, lidi, co jezdili na kolách, vejletníci, kteří se jezdili koupat, pak se tam vzali na oběd a tak dále. Ovšem, zhruba od poloviny září, taky jsem tam byl v polovině září, znovu říkám ještě před COVIDem, v sobotu, a bylo tam asi 10 lidí, protože ty výletníci tam už zkrátka na výlety nejezdili, takže tam bylo úplně prázdno. Tak jsem jim nabídl, že tam přijede určitě takových 150 lidí, minimálně 150-200 lidí ta kapacita těm, tam je i s tím tou velkou předzahrádkou, těch 200 lidí tam je, vnitřek a předzahrádky. A teď si představte, že ten manažér té hospody, protože to je taky pronájemce, to patří církvi, tak mi řekl, že požaduje, a teď poslouchejte dobře, 100 000 korun za pronájem hospody na sobotu. Já jsem mu říkal, vy jste se chlape zbláznil. No já taky musím platit nájem a všechny energie a tohle. Já říkám, kolik prodáte v obědu, když tam ta akce nebude? 20? 30? Večeři žádnou. A tady byste měl 150-200 lidí, kteří by, kteří by tam něco jedli, pili, kteří by vám udělali mnohem vyšší tržbu, než u jakých jsem vám v této roční době a v ve vše, v tuto nepracovní den, o tom se vám ani nemůže zdát. On si představte trval na těch 100 000 korunách. No tak jsem se zkrátka s ním přestal bavit. Takže, vážení přátelé, vzhledem k té situace, která se vyvernu, vyvrbila, vzhledem k po, ke změně postoje eh, primátora eh, Kladna Wolfa k, ke Svobodnému rádiu a k té naší akci, tak jsme se rozhodli, že nebudeme cestou pro zhánění pronájmu hospod, ale obrátíme se příští rok v květnu, kdy už bude hezké počasí, znova na zastupitelstvo tady místního Braškova, protože tady je taky dobrý starosta, který byl ochoten i nám tam, nám tam jako to uvést za tím záštitu a já doufám a věřím, že tady bude zvolen, i když představte si, tady jsou místní feministky, takže ty feministky, to jsou ty náplavy, tak ty si udělali také kandidátku, ale já věřím, že ti lidé tady v té vsi vědí, kdo to tady vede dobře, takže ten starosta bude ve funkci příští rok. Takže bychom to udělali, ten sraz náš opravdu venku v tom rekreačním háji, na tom kopečku, kde bychom mu zajistili samozřejmě nějaké občerstvení a nebyla by to rozhospoda, ta tam není, ale nějaké občerstvení bychom tam nějakým způsobem zajistili, nějaký catering, zajistili bychom tam i tojky, aspoň dvě, no a uh, ozvučení, no a tím bychom a uh, nebyli závisí na těle těch vyděračských anebo přízdí hospodských. Je to tragédie, když 32, no malu 33 let po revoluci, tedy v uvozovkách revoluci, řekněme při domluvené změně režimu, tak se ti provozovatelé bojí víc, než se báli dříve. Několikrát jsme to měli, asi šestkrát jsme to měli na té dobré, úplně bez problémů. Oni si pochvalovali, že tam měli tržby a my jsme tam měli docela pěkné akce. Teď poté, co začala vládnout tato pětikolka a začala, rozpoutala teror, policejní teror a hlavně e, díky nebo zásluhou ministra Vnitra Rakušana, začali stíhat všechny, kdo mají jiný názor, tak ti lidé dostali strach. A znova mě to vážení připomnělo, znova mě to připomnělo dobu, kterou osobně neznám, protože jsem se narodila čtyři roky po válce, nebo vlastně pět, čtyři roky po válce, ale znám to z vyprávění rodičů a prarodičů. Tak mě to znova připomenulo ten strach za protektorátu Böhmen und Mähren, za okupace Německa. Ten strach je naprosto stejný. Proto se bojí všech a každého, kdo říká pravdu veřejně a nebojí se jí z kůží na trh. Takže to byla ta nepříjemná zpráva. Na druhou stranu musím říct ještě i velmi důležitou věc. Před časem jsme vypsali svobodné rádio na poput pana Martina Kolera, dražbu té 20 leté visky, kterou on vyhrál v té naší soutěži v lonském době, v londském roce, v této době. A zatím poslední, přicházely nám některé nabídky a nejvyšší nabídka zatím přišla 15 000 korun a vyšší nabídka zatím nepřišla. Takže uvažujte, kdo byste chtěl tuto památečnou kolerovou whisky tak se do této dražby můžete přihlásit. Pokud vyšší nabídky nebudou, tak nabídka 15 000 ten tu whisky získá. Tato dražba bude probíhat v podstatě do konce října a před koncem října, jak to vychází na to pondělí, nevím, tak bude ohlášen vítěz a ta whisky mu bude tomu vítězu vítězy předána. Tak to bylo ještě k tomu. Dále jsme velmi v dobrém stavu z chirurgi z Hradecké nemocnice. Myslím si, že to je Hradecká nemocnice. Ano, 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 Hradce Králové, jsou to chirurgové, opravdu a jejich primář, hrudní chirurg. k nám už vždycky čas od času posílá, posílá, materiál, který já tady čtu k volbám. Vždycky to je většinou před volbama. A tak mi dovolte, abych přečetl i ten jeho vzkaz teď. Pak se dostanu k dalším věcem, tak, který mi poslal. A já jsem mu slíbil, že samozřejmě to zveřejníme. Tak poslouchej. Má to název a zase máme volby. Přátelé, sice jen komunálky, v minulosti v nich dominovaly místní problémy. Na jejich řešení se většinou domluvili schopní lidé napříč politickými názory a pro voliče, byla, pro voliče byla politika, pokud vůbec, až na druhém místě. Letos je, bohužel, místní tématika vlivem vysoké inflace a nárůstu cen energií upozaděna. Současná vláda, která se dostala k moci neúsudkem většiny voličů, nejprve vládla z úleku překvapení, že opravdu tu odpovědnost dostala a nyní není schopna vzniklý problém vůbec řešit. Vláda se chlubí jak zastropováním cen, cen energií, vyšších než pozdější přestava EU, pomáhá. Nenechme se ukolebat cenou a uvažujme, strop 6 korun za kWh elektrické energie je tzv. cena silové energie, ke které se musí přičíst poplatek za distribuci a za domovní jistič a cena tak vyroste na 9 až 11 korun. A cena plynu 3 koruny za kWh každý plynorněr měří v MG, proto připomenutí jednoho MG plynu odpovídá asi 10,55 kWh energie tedy za jeden metr krychlový plynu zaplatí odběratel cirka 32 korun. Pravda, distributor účtuje přepočtem na kWh, protože výhřevnost plynu může prý kolísat. Ale z faktur snadno zjistíte, že dosud cena jedné kWh byla kolem 0,75 haléřů až maximálně jedné koruny. Teď zaplatíme za Jednu kWh mnohem víc, dodávám já, ale pokračuji ve čtení. Jak děsivé ceny mají chápat ti, kteří v minulosti vybudovali a ze svých daní zaplatili celou energetickou infrastrukturu a dnes jako důchodci mají obavu si vůbec rozsvítit? Nebo mají chodit, jak jim radí páni ministři s panem premiérem, na úřady pro žebračenky? To vládní představitelé nechápou, že jsou na svou minulou práci hrdí a stydí se chodit žebrat za celoživotní poctivou práci. Jak z toho ven? Velkou roli musí sehrát ti zklamení voliči, kteří vládu k moci, ale i k odpovědnosti zvolili. Dobře si chybu většina z nich uvědomuje. O tom svědčí průzkumy mizivé důvěry ve vládu kolem 20% ale také nárůst sociálního neklidu ve společnosti, projevující se sílícími demonstracemi. Ty vyvolávají jistě chválihodný tlak na vládu a možná strach a pnutí uvnitř koalice, kdo za to může. Nemám přesvědčení, že jen to může dovnutit vládu k odchodu. Ta se bránit umí, ani nehorázná řada prokázaných kauz rozpadu k rozpadu nevedla. Především dodávám já ministra vnitra Rakušana. Další cestou je ekonomický tlak generální stávkou. Na příkladu francouzského hnutí tzv. žlutých vest výsledek nelze očekávat. Jsme parlamentní demokracií, jedinou možností jsou volby. I přes euforii z množství osob na demonstracích kdy se navenek zdá, že všichni jsou na jedné lodi, buďme obezřetní. Český volič má nešvar. Vždy se upne na něco nového, neokoukaného a nevidí minulou mravenčí parlamentní práci jiného. Přemýšlejme a prověřujme více rádoby nové na politické výsluní se deroucí organizátory bylo by opět škoda propadlých mnoha procent vlasteneckých hlasů věnovaných politickým trpaslíkům. Jak tedy ve volbách se rozhodnout, pokud jsem současným, se současným vládnutím nespokojen, jedinou možností je volit opoziční parlamentní stranu. Tu, která má dlouhodobý vlastenecký program, i přesto, že je pod trvalým drobnohledem, je prosta korupčních kaus a jiných skandálů. Nebudu jmenovat, každý se dovtípí. Malé doporučení. Ve volbách volíme především program. Až poté toho, kdo ho personalizuje a nemusí někomu být sympatický. Mějme na paměti hlavní ideu a na paměti. Hlavní idea a program zůstávají, osobnosti se mohou měnit. Proč ten důraz na volby opozičních parlamentních stran? Chceme-li dosáhnout změny komunálními volbami, cesta je složitější. Musí dojít ke změně ve struktuře komunální zprávy. Odejdou-li z ní členové či přisluhovači současné vládní koalice, lze předpokládat, že nastane období vzájemného osočování v jejich nitru a to může přivodit kolaps na vládní úrovni. Je to cesta krkolomná, ale jiná demokratická není. Možná někoho bude, někdo bude tápat tam, kde vznikla různá regionální úskupení pro něco, nezávislí a tak dále. Ale vždy mějme na paměti, že i tam se mnohdy z vidiny jasného neúspěchu mohou ukrývat členové vládních stran. Nedejme jim tedy šanci znovu zvítězit. Ona i komunální politika může výrazně zasáhnout do života voličů. Mějme na paměti navrhovanou a rychle ukrytou novelu daní s nemovitostí, která měla být zvýšena na 1 až 2 stržní hodnoty nemovitosti. Mnozí mě třeba našknou, že zbytečně situaci hrozím, hrotím, ale ve snaze naplnit kasu eráru nikdy nevíte. I kdyby to nebyla tato výše, další podstatné zvýšení by pro mnoho zodpovědných občanů, kteří se o bydlení postarali svou přičinlivostí, bylo trestem za jejich pracovitost a přivodlo by je do velkých ekonomických problémů. A stanovení výše těchto daní je na blahůli místních zastupitelstv. Někde budou volby senátní. Myslím, že tam není potřebné mnoho rozebírat. Volič má dostatek kvalitních opozičních kandidátů, kteří by aspoň částečně mohli nasměrovat Senát ke prospěchu našich občanů a změnit jeho nehorázné postoje, například snaha v nemoci zbavit pana prezidenta ústavních pravomocí, opakované provokativní cesty na Tajvan, kterými zcela zbytečně a hloupě narušujeme mezinárodně uznaný statut jednotné Číny a tak dále. Rád bych uvěřil, že volič se z podceněné koňské, loňské parlamentní volby poučil a selským rozumem zauvažuje nad mými řádky. Snad se společně vydáme složitější než parlamentní volbou ke kýžené změně. Věřme, že i pěšinka vede k vytčenému cíli. Přeji vám šťastnou ruku při výběru a volbě. Vraci Králové 19.9.2022 podepsán Petr Habal. Takže tolik dopis hrudního chirurga a přednosti oddělení pana doktora Habala. A vy jistě víte, kteří mě posloucháte pravidelně, že to tež tady říkám už velmi dlouho i já. A jsem o tom přesvědčen a v podstatě mám i letitou zkušenost s podobnou záležitostí. Protože v tom komunále to tak zkrátka chodí. Pokud jsou lidi z určitých stran, nejlépe vládních stran, a ty lidi jsou po celá léta navyklí bezpracně, protože někteří tam opravdu nic nedělají, získávat pravidelné pěkné peníze, mám teďka na mysli uvolněné funkcionáře především, a najednou by všichni tito lehkoživkové kteří mnohdy dělají i věci na hraně kriminality, jen aby si vydělali ještě bokem, tak teď si představte, kdyby najednou byli bez peněz, kdyby byli bez svých funkcí. Já jsem s tom stoprocentně přesvědčen, že by se to promítlo do jejich pětikolkových stranických eh, organizací a aparátů protože by jim začali vyčítat, že tou jejich vrcholnou politikou naštvali lidi natolik, že je nechtějí ani na místní úrovni, kam je předtím volili. Takže vážení, pan doktor Habal má pravdu. Mnoho z těchto lidí z pětikolky a především z těch stran, které nemají teď jistou ani pětiprocentní procentní výšku preferencí, tak se velmi rádi schovávají do těchto různých místních združení, ať se jmenují jakkoliv, a oni tam nepíšou stranickou příslušnost. Já vím, že to je pracné, ale vy, kteří mě posloucháte, tak máte internet. Když si vemete svoji kandidátku a neznáte ty lidi a dáte si je na ten na Google, tak pokud by byly členy nějaké strany, tak vám to tam vypadne. Já vím, že to je, že to je pracné, ale uvědomte si, o co nám jde. Většina lidí v České republice si to vůbec ještě neuvědomuje. A já si opravdu připadám, a jak vidíte, tak nejenom já, ale pan doktor Habal totéž, jak, jak hlas marně volející na poušti. Říkejte vy, co nás posloucháte, říkejte to lidem, s kterým znáte, který které znáte. Co nám tady hrozí? Hrozí nám tady to, co je naplánované pro Evropu. To, co tvrdil Hans Timmermans, když tady byli, že v roce 2050 už nebudou v Evropě vůbec soukromé vlastnictví. Už to bude všechno sebrané, bude to korporátů. Říkejte lidem, že nám jde o naše nemovitosti. Pan Stanjura si z růzou zjistil, že stát zadlužují takovým způsobem, protože musí pododávat ty zbraně na Ukrajinu a zároveň musí tady dávat miliardy na ty příspěvky, které nemuseli by dávat, nikdo k tomu nenutil. No ale pan premiér Fiala chce být nejlepším premiérem Ukrajiny, no tak to tam dává na, na náš úkor. A najednou si uvědomil, že lidi mají 2 biliony korun na ušetřeno tady v České republice. Němci tak ne, nemají takové úspory. Na západě nemají ty lidi takové úspory, protože oni žijí, mají daleko vyšší platy, ale oni žijí úplně jinak než my. Oni třeba každý den nevaří, oni, oni chodí na ty obědy, to stojí víc peněz. Oni neumějí tolik hospodařit tak, jak jsme byli naučeni tady my z toho z dob socialismu a z toho dob, kdy jsme tady z počátku, a já si to pamatuju, z 50. let měli nedostatek. Já si pamatuju, že jsem přišel ze školy k babičce na oběd, babička mi dala jídlo, řekla honem, utíkej, Vladimíre, utíkej honem do masnist, postav se do trouby, eh, pardon, do fronty, já dám až děda přijde z melouchu, že dělal jako důchodce se si musel přivydělávat pokryvačinou. A já tě potom půjdu vystřídat, aby nám tam, aby se na nás dostalo maso. Takže dvakrát do týdna, nebo jednou do týdna, už to si přesně nepamatuju, já byl malý kluk, jsem tam stál ty dvě hodiny ve frontě a to bylo prosím zavřeno, protože byla přestávka v prodeji. jestli si to pamatujete, že obchody měly otevřeno do 12 a potom od 3 hodin. A ta fronta se tam začala dělat už před tou dvanáctou, protože oni řekli, že budou prodávat to maso až odpoledne, a to proto, aby uh, ho mohli si nakoupit i lidi, kteří chodí do práce. Tenkrát se dělalo do dvou hodin, maximálně později do půl třetí. A já jsem tam čekal opravdu, než ten děda přišel domů z toho z té střechy, aby mu babička ohřála na těch kamnek, protože to se vařilo, to se hořívalo a vařilo se všechno na, na plotně s uhlím. A teprve, když se dělá najet, to bylo většinou ve čtvrt na čtyři, tak e, babička za mnou přišla a vysídla mě v té frontě, tedy respektive stoupla si tam ke mně, protože se mi tam drželo to místo. No a společně jsme potom to maso nakoupili. Jo. Takže my si to pamatujeme. A víme, co se dál dělo. Víme o tom, že ti lidé, kteří měli velké bytové prostory ve svých rodinných domcích, postavených se v první republice a teď byli už v důchodu, děti se rozprchly do světa a bydeli třeba v rodinném domku, kde, bylo, kde byly dvě partaje, v podstatě měli tam dva záchody, to byla podmínka, no tak jim tam nuceně nastěhovávali, nastěhovali nájemníky. A já si před pamatuju, jak takového nájemníka měla moje babička v baráčku a nás, když vyhodili z bytu kvůli politice táty, a zavřeli ho, tak my jsme neměli kam jít, my jsme museli rychle schánět pod nájem v takové bývalé, bývalé prvorepublikové pekárně, kde jsme my bydleli, když se podařilo po asi roku a půl ty nájemníky, kteří tam byli nadirigovaní národním výborem, dostat pryč, aby jsme měli v domku, který patřil naší rodině, abychom tam mohli vůbec bydlet. A toto nám, vážení přátelé, hrozí. Uvědomte si to. Bude to mám, nás, nám nejhorší sena. <coughs> lidi a Češi, ty starší lidi, byli šetrní a na stará kolena si nějaká ta, nějaká, nějaké ty peníze snažili našetřit, tak ty, tyto lidé, nejdříve ty zvýšené ceny energií, protože všechno souvisí se vším, tak budou radit. Nebudou na to mít samozřejmě zvýšetek důchodu, ale budou mít ty peníze našetřené. Tak to budou dotovat z těch našetřených peněz. Jenomže pak oni pomalučku u zákoní, třeba půl procenta, pak jedno procento, daní z nemovitostí a vzpomeňte si, že už v loni na jaře o tom mluvili piráti, že se to takhle musí udělat. A ty, ty lidé, jakmile jim úspory dojdou, Nastoupí exekutoři a baráky jim seberou. Bez ničeho, bez nějakých záborů. Zkrátka neplatíš daně, na, na, stát má právo ti to zabavit. A budou tak milosrdní, že tam ti ty starý lidi, ty důchodce, nechají dožít. Oni budou platit ty vysoké ceny energie v baráku, který, si, který byl jejich a už, ne, už není jejich, nebude jejich tak s silou budou mrznout a všechno, ale budou mít kde bydlet. Jenomže ho nesmí ten domek už zdědit jejich děti. O to tady jde. Zbavit v Evropu a především střední a východní Evropu vlastního bydlení, vlastního soukromého vlastnictví. Pak to přijde na auta. Budou spoluvlastněný. No, pokud se vůbec ještě nějaké auta budou kupovat, protože ty elektromobily mají být šíleně drahý. A tady se mohou správní zastupitelé postavit proti vládnímu diktátu. Protože podle zákona o obcích 368, no myslím, no, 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 98 sbírky, rozhodují o úrovni. Místních daní zastupitelstva. Samozřejmě, vláda jim může direktivně nařídit minimální nebo maximální, ale ty obce se můžou zepřít. A je to vidět už teď. Tam, kde jsou dobří starostové a radní, tak tam mají ta města nebo obce například, mnohem menší cenu za svoz popelnic, za na odpadové hospodářství, protože si to zkrátka vydobili. Mají také mnohem nižší cenu vodného a stočného, protože si to uměli vydobít. A bude to platit i o těchto daní. Proto jsou tyto volby důležité. A to je jeden aspekt. A druhý aspekt, který o tom hovořím už dlouho a znova ozopakuji, je, a teď vám řeknu vlastní případ, protože u nás byl starostou člen ODS a nebyl dobrý, byla odvolaná celá rada. Povedlo se to zastupitelstvu, že se nám, opozici, podařilo přemluvit ty tři lidi, protože měli, měli převahu tří osob v tom zastupitelstvu. A odvolali jsme radu i vedení, konkrétně celý vedení města. A vyměnili jsme to. No a. ODS místní ODS začala bombardovat ve vedení ODSky. Jak to tady vede. Že to zavinili ti, jak to tady vedou, a začalo se to tam hádat a víte, jak to vyústilo. Vy si to nebudete možná pamatovat. Ale byl tady taky předseda Poslaneckého klubu, vysoký zvířev ODS, Petr Tlukoš, a ten byl z toho mě našeho města. A ten nakonec. Raději muselo, tak on, on rezignoval na ten svůj poslenský mandát, bude by ne, teď on už měl výřízený, pěkný, masně placený job, ale rozhodilo to tu ODS-ku natolik. Jestli se pamatujete, bylo to za Topolánka, že ta Topolánková vláda padla. Ten tlak ze spoda nebyl jenom od nás, ten byl i jiný z jiných měst. A na to právě spolíháme na tu, s panem doktorem Habalem, já taky, že pokud by se nám podařilo vyštvat, nezvolit demokratickou cestou, nezvolit tyto dlouhodobé funkcionáře, a ty neumí se uživit jinak, ty budou mít velké problémy, tak věřte tomu, že budou útočit na ty svý představitelé v těch partejích a tam se to může rozhádat. Jinak totiž si uvědomte jednu věc. I kdyby tady lidi mrzli, i kdyby tady byla v bytech jinovatka, i kdyby tady lidi neměli stejně jako ve Spojených království v Anglii, kde jsem se dočetl, že už je tam strašný procento lidí, kteří nemají na to peníze, aby jedli každý den. Umíte si to představit? Tam je snad 17 procent nebo milionů, já teďka nevím, ale hrozně moc lidí ve Velké Británii, kteří jedí z nedostatku peněz jednou za dva dny a chodí si na ty žebračenky, na ty charitativní polívky. A tohleto i kdyby se tady stalo, a hrozí to tady, prosím pěkně, hrozí to tady, tak tahle ta pětikolka si tam u těch koryt bude držet pořád, pokud na ní nebudou útočit její vlastní lidi. A teď jsme tady u další věci. O tom taky mluví pan doktor Abal. Víte, já už jsem o tom taky několikrát říkal, ale musím to říct znova, máme před volbami. Lidi se velmi rádi, je to v lidské přirozenosti, prosím vždycky, proto taky už ty starý Čechové, kteří vymysleli ty naše pořekadla a rčení, tak to měli odpozorované. Teďka říkám, že nové koště dobře mete. Objeví si tady vždycky někdo nový, neokoukaný. A rázem se stane pro valnou většinu, nebo řeknu velkou většinu lidí, mesiášem, zachráncem, pomalu Ježíšem Kristem, a jeho druhého návratu na zem. A přitom se zapomene na ty, kteří tady po celá léta za tento národ, za tyto obyčejné lidi, svádí boje ve sněmovně, což je jedině, jedině v podstatě cesta ke změně, a roz, rozdrobí tyhle ty hlasy. Kolik už takových lidí tady bylo za tu dobu? Kolik lidí bylo? oslavováno jako spasitelé. A skutek utek. Nic se nestalo, nic se nestalo, jenom ti, ti dříči, kteří tam bojují po celá léta v té sněmovně za nás, za lidi, tak ty tam budou dál bojovat. Jenomže jsou slabí právě proto, že se na nich hledají vši. To, co je v jiných stranách běžné, tak tady v SPD se stát nesmí. Protože to je, to je opravdu to je, no to je, je do nebe volající, to, že se to dělají jinde. No to je normální. Je to tady takhle ze, ze zhora řízený, aby SPD bře se jí bojí. Protože vědí, že kdyby se SPD dostalo do vlády jakýmkoliv způsobem. Takže si by si vydobilo na tom koaličním partnerovi plnění těch nejzásadnějších bodů svého programu. A vy, kdo to sledujete a nejste jenom hlupáci nalítá, nalítnuvší mainstreamovému kecu, tak vy moc dobře víte, že SPD neuhnulo od svého programu, který je naprosto nejlepší a proto ho podporuju. Protože mám velmi velké výhrady vůči některým lidem v SPD. Samozřejmě nejsou tam jenom dobří lidé. Nemůžou být. To ne, nikdy nefunguje ale prosazují jako partaj, prosazují tvrdě svůj program. Na to se zapomene. A najednou se objeví někdo. A ten nás zachrání. A hr, všichni na něj. A najednou se ukáže, že ono to tak docela opravda není. 3.9. byla nádherná demonstrace, které bylo, kde bylo, já tvrdím, že nejreálnější číslo bylo 120 tisíc lidí. Ale podívejme se, bylo to být, mělo to být apolitické. A kdo tam vystupoval? No vystupovali tam politické strany, kteří chtějí se dostat do sněmovny a chtějí vystřídat SPD. Ale jejich minulost těch lidí, když se na to podíváte a je to dohledatelné, tak je jaksi, jaksi podivná. Tady na SPD se prosím vás tady hledají vši. Novináři, ty by nejradši, by se tam něco objevilo, no tak to, to by byl skandál, to by se to psalo furt. Ale protože nic nemůžou najít, protože tam nic zkrátka není, tak aspoň do nekonečního vomílají takové ty keci, které každý rozumný člověk musí zamítnout a smát se jim, jako že si tam Tomio udělal svoji soukromou firmu a na tom vydělává. Podívejte se někdy na zákon o politických stranách vážení, vy, který toto tvrdíte, a podívejte se na to, jestli politická strana a její vedení by si mohla, jakákoliv, by si mohla krást podobné peníze. To se dělá úplně jinak. To se dělá pomocí, pomocí Redlu, pomocí Rakušanů a pomocí mafie, která jde mimo politickou stranu, protože ten zákon o, politi o financování politických stran je velice přísný. Tam byste měli hledat. Ne, tady se objeví člověk, o kterém nikdo nic neví, a už je to, už je to jak bych to řekl, spasitel není to spasita. Nic neudělají. Ty demonstrace můžou rozkolísat tu politickou scénu a měly by být ještě silnější. Ale ten tlak na tu pětikolku musí vážení přátelé přijít ze spoda. Ze spoda, protože jinak tu pekary, Rakušana, Fialu, Stanjuru a podobné nedostaneme pryč. Mimochodem, víte vůbec někdo z vás, jak se jmenuje minister životního prostředí? Jak se jmenuje minister, minister průmyslu a obchodu? To jsou naprosto, naprosto nevýrazní lidé, kteří tam jenom berou peníze, ať poslouchají to, co jim nařídějí z Bruselu, z Washingtonu, co mají dělat. Včetně pana premiéra. A tuto vládu se musíme zbavit. A poslední věc, Četl jsem na Facebooku nesmyslné kretenizmy od lidí, kteří tam psali, že SPD nechce vystoupit z Evropské unie a z NATO. A co tam, prosím vás, SPD, už druhý volební, nebo třetí, když vezmeme i Tomia Okamru, když byl ten puč v Úsvitu, tak třetí volební období, co tam prosazuje? Co tam prosazuje? jediný možný způsob, jak legálně vystoupit z, e z Evropské unie, a to je svobodné referendum bez omezení. Tak ten, kdo říká, že SPD nechce vystoupit z Evropské unie, tak je buď idiot, anebo záměrně lže. Jiná strana takhle je a dlouhodobě potom nejde. Vážení přátelé, máme tři na šest. Já si teď budu chvilku odpočinout, pustíme tady písničky, ale před tou šestou hodinou už se budu věnovat jenom vašim otázkám a odpovědím a případným telefonátům. Takže kolem šesté hodiny se budu těšit opět naslyšenou. Je po přestávce a já jsem tady s vámi a opět pro vás a jdeme na vaše otázky a i... Telefonáty pokud nějaké budou. Takže první SMS. -ku. Zdravím, pane Kapale, díky za skvělé hosty a informace. Jak to vypadá s panem Turánkem a paní Lenkou Procházkou? Chodíte do lesa na hřiby? Ptá se Michal z Brna. Tak, pane Michale, díky za telefon. Panem Juránkem se určitě domluvím, ale s Lenkou taky Procházkou, jenomže tam je to problém, ta nemá většině čas. Takže, ale určitě, já jsem teďka před volbama ji chtěl tady mít, ale pořádá různé akce, takže snad až po volbách lauží tady bude. Na hřeby nechodím do lesa, protože za prvé tady my máme sice za barákem les, ale ten je totálně zničený, že na tam chodí, protože to je vášnivá houbaška a nikdy nic nenajde. A když jsem tam šel já, tak jsem si vždycky o tam přines klíště a já z nich mám strašný strach. Jednou jsem dokonce měl klíště, který mě tam trápilo, tady úplně zezadu, na, na, na bedrech, na, na, zádech, který mě tam hnilo potom a trápilo, že jsem se tam přetrh a trápilo mě to, trápilo mě to skoro rok. Takže já se těch klíšťat natolik bojím, že tam... A já vždycky, jak jsem šel do lesa, tak jsem chytil klíšťat tam. Nech. Tak jdeme dál. Dobrý den, poslouchal jsem ze záznamu, jak jste se mnou bavili o filmu Jan Žižka. Mm. Nepadla tam jedna důležitá informace. V tomto filmu o husíte hraje jeden černoch, konkrétně Ben Christoval. Je vidět, že režisér jak zažil, zarazil hlavu hodně hlubokou do hollywoodského zadku. Marek od PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit. Eh, tak eh, ano já jsem nedávno četl jenom tak, tak začátek eh, takového článku právě režiséra Jakla, který ho tam nutili v Hollywoodu, protože, aby tam, že tam musí být černoši. A <coughs> on, že to řečil právě tímhletím, letím naším, že to prý je náš člověkem. Víte, řeknu vám to asi takhle. William Shakespeare byl skvělý dramatik. A Myslím si, že jeho nejúspěšnější, nejznámější a nejhranější dílo je Hamlet. A Hamlet tam jednou pronáší větu. Doba vymknutá z kloubů šílí. A já si myslím, že tento citát, 400 let starý, přesně obsahuje současnou situaci. Já jsem se někde taky dočetl. Představte si, že američani budou točit, budou točit film o Jindřichu Osmém a Anu Bolinovou bude hrát Černoška. Tak takové to popírání historie, tak to mě hrozně vadí. Oni si totiž vůbec ti američané a vůbec ti tihleti, tihleti progresivisté neuvědomují, že tímhletími nařízeními v podstatě nedělají nic jiného, než že rozeštvávají lidi proti sobě. Když tam bude královna Bolínová, nebo Bolejnová, někdo taky říká, černá, tak je to v naprostém rozporu s historickými fakty. A ohýbání historie je největší zrůdnost, která se v dnešní době děje. Takže já nevím. My jsme se tady s Ivanem, že jsme se o tom bavili s Ivanem Kratochvílem, dohodli, že až ten film bude na internetu, až se ho budeme ospořit roky, na něj nepůjdu, takže se na něj podívám, abych ho mohl porovnat s historickými fakty. Ale ona, ta historie, se ohýbá i mezi takzvanými režimními historiky. Mnohdy mi jezdí úplně mráz po zádech, protože se tady takové významné osobnosti, jako byl Palacký, taky nebo byl jako pekař, tak historie, to, to byli skvělí historici, tak ty se tady popírají a všechno se to otáčí. Zkrátka a dobře, je to doba, která je vymknutá z kloubů a šílí tak, že si to ani Orwell nedokázal představit. Jdeme dál. Tak. Zdravím, pane Kapale, děkuji za to, co pro nás vlastně se děláte a ještě letos a příští rok se budou dít v Americe věci, ať je Trump. Zdraví Radek z Moravy. Kež byste měl pravdu, pane Radku. Já jsem nedávno čet vyjádření Donalda Trumpa, který prohlásil, že kdyby byl býval, on byl prezidentem, tak jak měl původně skutečně podle voleb být, takže by ten konflikt ukrajinsko-ruský nevznikl já jsem přesvědčený, že mluví pravdu a ví, o čem mluví. Protože on by se postaral o to, aby ty američané, kteří ty demokrati, co teďka vládnou, teďka nemluvím o Bidenovi, protože ten člověk už je mimo, ale ty demokraté, kteří zdahají za ty špičky, a za ty nitky, tak by nemohli takhle provokovat například s těmi laboratořemi, kde se montoval uměle montoval na virus koronavirusy, na různé koronaviry, se montoval antrax. Takže já jsem potom někde četl, že kdyby se to podařilo a pustilo se to, takže by to mohlo zabít až 80 milionů lidí podle toho, kam by šel vítr. Jo. A dělají se tam další věci. Takže ty útoky, které šly různě, a já jsem si to ze začátku nedokázal srovnat hlavě, proč šli tam, zase se vrátili tam, třeba na ten hadí ostrov, zase odešli. Oni dělali ty útoky právě na ty chemické, biologické laboratoře. Tak, jdu mu telefon, beru si sluchátko, abych slyšel, co se mluví. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu před chvilinkou bavili teda o, o Semu pana Jásla, ale obávám se, že jediný, kdo k vám volal a ten jsem skutečně viděl, byla nějaká paní nebo den, a já jsem ten jsem viděla. A myslím si, že ač teda tam musel teda dát černocha, tak tam byl ten černoch podán tak, že to byly vlastně uh, a bylo to v roce 1402 kteří se vraceli z válek a kdo byl poslední v bitvě, toho brali sebou. Takže on vlastně mohl tam nějakého paráce na někde pobrat. Je to z doby, kdy, kdy vlastně není dokumentováno, co když to dělal a tak dále. Jako by do té doby. Já no, vám to řeknu asi takhle, prosím vás. Pokud no. by se tady v České kotlině jako žolnéř, objevil někde, někdy, černý člověk, tak by to všude bylo v kronikách. Já jsem čet řadu kronik z té doby. Dokonce mám jednu kroniku vlastním. Je to velice vzácný tisk, který byl vydán v roce 1848. Je to kronika pražská a vlastní A čet se mi pozorně, kde se velice podrobně hovořilo o huzickém revolučním v podstatě období. A nikdo, se tam nezmiňuje z těch, co tam psali, že by někde někdy viděli nějakého žoldnéře černé barvy. Protože to by byl takový poprask. Tyto to tady vůbec se neznali ty lidi. Já to, já to úplně chápu, jo? ale jako když ho tam dostat musel, aby vůbec ten film teoreticky se někam dostal, už takhle má příšerný jakoby kritiky. Jo? Ale osobně, jako když pojmu celou tu pointu toho filmu a vezmu, vezmu to jako kde na několika místech zaznívá chorál, chápu, že do té doby teoreticky tam nepatří. Ale v podstatě ta atmosféra jako taková je z mého pohledu vlastně dneska. A to mě na konci zní e, věrováno lidem bojujícím svobodu. A to si myslím, že chtělo teda dneska velkou odvahu. <mín> já jsem říkal, já ten film neviděl, No, já, já, se na něj podí já se na něj podívám, až to bude na internetu, protože kin nechodím. Mm -hmm. A pak se k němu můžu v podstatě jako fundovaně vyjádřit. Jako je, to, je to vlastně celkově, <sík> je to tam i tak podaný. No, mm -hmm. Není to braní jako historická nějaká tága či něco, co se drží historických, no? ale jako atmosféra toho filmu na mě teda, jako já jsem fakt a tenk. Dobře, na mě, na mě jenom jste mě. Jenom jste mě poňoukla k tomu, abych si ten film nenechal ujít, až ho budou někde dávat, tak se na něj podívám. Určitě. A jako opravdu díky těm recenzím všem si myslím, že se mu spousta lidí vyhne. Ale myslím si, že z druhé strany, že to stojí za to se na to podívat. Ale se to brát jako příběh, ne jako, jako historická prostě nějaká sága. Víte, máte příběh a příběh. Hmm. Pokud máte příběh, který se v vztahuje ke skutečným historickým faktům, mm. tak by měl odpovídat těm faktům. Mm. A může to být příběh. Může Vtahu, tam být tak. různé různé zápletky, ale ty hlavní historické fakty mm. by tam měly být, nebo, by tam, nebo ta fakta by tam měla být o, v podstatě zachována. Mm. Jo? A já vám znovu říkám, já jsem tohle hodně, já jsem dokonce dělal cyklus je to v na, na našem archivu husictví a husické, husické do husitskou dobu. Dokonce jsem tam popisoval všechny i neznámé bitvy, které vedly i husiti mezi sebou, jo, různé ty oddíly. A ní, takže jsem studoval i, když jsem ten cyklus dělal, tak jsem se koukal do těch, do těch kronik a do těch záznamů a do všeho. A nikde se tam neobjevila taková rarita, že by tam byl nějaký černý žoldnéř. To chápu. Jako mě to tam taky, taky to vadilo, ale zase z druhé strany chápu, že pokud chtěl něco vůbec takového na tak prostě... Já vím, poslátil, já vám, já, já vím, no. já vím. Asi takhle. Jinak by mě asi ne, v době. Já se na něj podívám a pak se o něm můžeme popovídat, ano? Jasně, jasně, mějte se hezký. Taky. Hodně chtěla, hodně zdraví. Díky, naschle. Ano. Tak uvidíme, jak bude. Jak, až ten film uvidím, tak se o něm budu vyjadřovat. Ale každopádně, každopádně, já jsem zastáncem toho, že by se měla dodržovat historická fakta. Tak teď tady mám další dotaz. Co říkáte, pane Kapale? Dobrý večer. <coughs> na pana generála Hinka Blaška. Vážení, řeknu fakta. Nemáme moc času, protože to, tento pořad trvá do 18.30, už potom budou avizované zprávy sekundové. tak vám řeknu fakta. Pan generál Blaško vyčítal v tom dopise SPD, že ho dali na nevolitelné osmé místo na kandidátku. Vy, kdo jste někdy byli v politice, tak víte, že se kandidátky sestavují podle dohody mezi jednotlivými, jednotlivými těmi krají a já nevím A podle stanov má hlavní slovo vedení to, toho uskupení na sestavení kandidátky. To, že byl pan generál Hinek Blaško na osmém místě, odpovídalo tomu, že on předtím kandidoval ještě za úsvit a, pot, a, a jako nezávislý v různých volbách a nebyl zvolen tak vstoupil do SPD, kde viděl potenciál volický a mě viděl tam šanci být zvolen. Já jsem byl přesvědčen o tom a musím se přiznat, a já jsem se to už o tom hovořil, já se musím přiznat, že když jsem viděl tehdy kandidátku do Evropského parlamentu SPD, tak jsem byl... Jednoznačně proto, že na prvním místě byl uh, Ivan David, jednoznačně, ale ty další jména, tam byly jména, ke kterým jsem měl různé výhrady, pochybnosti i ze znalosti věci, protože jsem s těmi lidmi jednal některými a neseděli mi, taky ti lidé se tady neobjevovali protože lidi, kteří mi nesedí, já si zkrátka do rádia neberu. To je moje výsada moje právo jako vlastníka rádia. No a takže jsem uznal, že pan generál Blaško, a byl jsem ovlivněn jeho tragickým osudem, jeho, jeho syna, malého syna, zavražděného pedofilem, osudem jeho ženy, která to psychicky neumysl, neunesla, spáchala sebevraždu, takže tím jsem byl ovlivněn, a i jeho některými vystoupeními, pak jsem se na něj vzal kontakt a on tam proklamoval taková vlastenecká hesla tvrdá, takže jsem udělal velikou kampaň Volte jedničku, osmičku. A skutečně ta kampaň pomohla a do toho europarlamentu byl zvolen. To je fakt. Byla to zásluha svobodného rádia a byla to moje zásluha. Teďka si za to drbu hlavu. Další fakta. Před volbami Všichni kandidáti byli seznámeni s tím, že musí v podstatě chodit na vedení SPD a říkat jim, co se děje v, v, v Europarlamentu a hlavně ve výborech, kde jsou nominováni. Protože ty výsledky z těch výborů, z těch jednání, ty se nikde nepublikují. Pan generál Hinek Blaško tam přišel po volbách jednou s požadavkem, že on. Vyhrál volby do Evropského parlamentu a že tudíž má právo být ve vedení ve vedení SPD. Vedení SPD hlasovalo a nevy, neprohlasovalo to. Zkrátka řekli, že generál Jinek Blaško ve vedení SPD nebude. On dokonce aspiroval i na vedoucího nebo řekl, řekl bych lídra. Od té doby, vážení přátelé, Pan generál Blaško, který byl zvolen za SPD a musím říci, že i mojí, zásluhou, anebo lépe řečeno mojí vinou, ani jednou na SPD do na vedení SPD již nepřišel a nekomunikoval na rozdíl od Ivana Davida, který tu povinnost, kterou na sebe vzal, splnil na 100% a řekl bych na 200%. A veřejnost informoval o všem, co se dělo v Evropském parlamentu a k čemu se dostal. A co stihnul zpracovat. Ty informace jsou velice fundované, velice odborné, velice perfektní. A je to jediný evropský poslanec, který přesně informuje, co se děje a e, glosuje to a vyvádí, dělá analýzy toho, toho jednání Evropském parlamentu. Pan generál tam vůbec nebyl. Ani jednou od té doby tam nebyl, ani jednou ani nekomunikoval. Já jsem se ptal o a Kamory kolikrát mluvil s panem generálem třeba po telefonu a on říkal ani jednou. Potom se stalo, další fakt. Potom se stalo to, že zemřel předseda senátu Kubera a v Teplicích kandidoval kandidát za trikoloru a pan Blaško se s ním nechal vyfotit. Bylo tam napsáno europoslanec SPD, Hinek Blaško podporuje v, kandidát, v senátních volbách kandidáta Trikolory. Bylo by to v pořádku. Pokud by tam nekandidoval kandidát SPD. Hinek Blaško mi říkal přímo v záv ve vysílání, že s ním ten kandidát SPD nehovořil, že to nevěděl. Já jsem v tu dobu, kdy to říkal v tom rádiu, měl k dispozici, a taky jsem to tam přečetl, maily od toho kandidáta, které usvědčovali pana generála zrži. Otázka je, a teďka spekulují, nevím, za co mu za to slíbili, že se tam takhle podpoří trikoloru. Takže já jsem to považoval za zradu, já bych to nikdy neudělal. A další věc. Generál Blaško se prohlásil kandidátem na prezidenta sám, ale. A teďka zase to nemám ověřené, jenom indicie. A zřejmě se domníval, že když se bude takhle prezentovat, takže nebude muset schánět 50 tisíc podpisů, protože ani nevytvořil žádný tým, ani nějak nescháněl, ani nikde nejezdil, aby scháněl ty podpisy, jako třeba ze Skála a spolíhal na to, že 20 poslanců SPD mu podepíše kandidaturu na prezidenta a on nemusí nic schánit a bude kandidátem. Když se jednalo na vrcholném úrovni SPD o kandidatuře na prezidenta, tak Tomio Okamura, a to tady potvrdil i sám osobně, když tady byl, tak prohlásil 250 členům grémia ze všech krajů republiky, kteří byli nominováni svými krajskými organizacemi, zdali mají návrh na kandidáta na prezidenta. Padlo tam jméno Jaroslav Bašta. Předtím, než od něm dal hlasovat, teďka nevím, jestli tam předsedáte schůzi Tomio Kamura nebo Radim nebo někdo jiný, nevím, tak se ptal Tomio osobně, zdali má někdo ještě nějaké jiné jméno z SPD, který by mohl jít při hlasování proti návrhu na Jaroslava Bašta. Tehdy nepadlo žádné další jméno. To je taky doložitelný fakt, protože o tom je záznam. Takže pan Jaroslav Bašta byl zvolen jako kandidát SPD na prezidenta a mohu vám říct, že z toho velkou radost původně neměl. Ale když už ho zvolili, tak bude bojovat to jsou slova a budu se mít s ním o tom bavit příští týden tady, bys ve čtvrtek. Myslí by právě pořád o tom o té jeho kandidatuře. Dva dny na to. Pan generál vystoupil z SPD, protože zjistil, že ten jeho kalkul nevyšel. To jsou fakta. A teď se podívejme na to, jak to mainstream vzal. Samozřejmě mainstream, ale například i svobodný vysílač, který je zásadně proti SPD, protože svobodný vysílač je pro tuto koalici a je proti SPD, no tak si tam samozřejmě generála Blaška velmi rádi vzali a velmi rádi si vrkali do vovaru. Pro mě to je zrádce, protože jestliže mě některá strana nominovala bez jeho bez podpory té strany, bez jména té strany by se pan generál nikam nedostal. A bez mé podpory taky možná ne. Bohužel. Takže pro mě to byla zrada. Když si dáte do archivu eh, Svobodného rádia eh, jméno pořadu Jinek Blaško, tak vám tam věrou všechny pořady, které jsem tam měl. Ten poslední, když jsem se ho ptal, co vlastně dělal, protože rok byl, rok byl, v té době už europoslancem a my jsme jako občané nevěděli, v kterém je pracuje výboru. My jsme nevěděli o jeho činnosti vůbec nic. Tak teprve po roce na můj přímý doza řekl, že je v tom CNN nebo CNN nebo tak nějak, zkrátka v tom potravinovém výboru. A na můj dotaz, zdali tam dal návrh na zrušení dvojích do druhů potravin, tedy kvalitních a nekvalitních, kdy do České republiky se dováží ty nekvalitní za stejnou cenu, jako se prodávají na západě ty kvalitní, tak tam si to poslechnete. Pan generál odpověděl, že to nepodával, protože to nemá cenu, že to stejně neprojde. Co jste tam teda navrhoval? Nic. Nic. Proč o tom, co se tam dělo na tom výboru po potravinách, nehovořil? A teďka mám svůj soukromý osobní dojem. Já mám takový dojem, protože zatímco na tom zasedání, plenárním zasedání Evropského parlamentu, mají všichni poslanci sluchátka a ve všichni poslanci mají překlady v té řeči, odkud pocházejí, tedy ty dva čeští poslanci za SPD a všichni další, dalších 20, protože máme 22, tak to mají v češtině. Ovšem na těch výborech překladatelé nejsou, tam se hovoří anglicky. A já mám podezření, že pan generál o tom nehovořil z toho důvodu, protože příliš nerozuměl, co se tam vůbec projednává. To je můj dojem. Protože aby mi řekl, když tam, já jsem ho tady měl v úterý, a ve čtvrtek den předtím byl na tom výboru a já jsem se ho ptal, co tam projednávali a on to nevěděl, že tady nemá asistenta nebo záznam. Tak mi to vysvětlete. To, je, to jsou fakta pana, o panu generálovi Blaškovi. Já osobně <hým> neuznávám ty lidi, kteří vystoupí ze strany, která ho dostala do placené funkce politické a zároveň se nevzdají mandátu. Kdyby byli čestní takoví lidé, tak by se toho mandátu vzdali. Já neznám žádného politika, žádného, kromě jediného, který by odešel ze strany a taky se vzdal i mandátu. Tím jediným politikem byl kdysi Tomio Okamura, který jako soukromník uspěl v senátních volbách ve Zlíně. A byl v té době ve sněmovně. Vzdal se mandátu, teda nebyl ve sněmovně, byl v senátu, šel do sněmovních voleb, takhle, a než nevěděl, jak jestli uspěje nebo neuspěje, ale jak mi nešel do toho předvolebního klání, tak se toho mandátu senátora vzdal. Jinýho politika neznám. Takže já teď mu další telefonát, protože se nám blíží čas ke konci a Ono na některé otázky se nedá velmi lehce odpovědět. Tak, mám telefonát. Prosím. Jiného politika neznám. Stíšte si, prosím, rádio. No. Tak, prosím. Dobrý den, Zuzana z Prahy. Uh, já jsem jenom chtěla říct, že uh, pozdravuji pana Kapala, moc ráda ho poslouchám, té paní uh, mluvila o Žižkovi. Myslím si, že uh, uh, jestliže chtějí nasazovat černochy LGBT a uh, tak dále, a tak dále, tak si mají udělat vlastní scénář nového filmu. No, no. A ne komolit historii. To je můj názor. Uh, jak to teda dělají i. v v mnoha jiných historických filmech, tak tam prostě něco přidají, aby to bylo přitažlivější pro lidi. Ale co je moc, to je moc. A zrovna teda takhle to udělat ze Žižkou v době, kdy nám přikazují prostě, eh, aby byly i ve firmách, eh, kolik tam má být lidí LGBT, kolik tam má být Černochů, kolik tam má být žen. Na no ano, to, ano, ano, to, ano, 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 máte pravdu. Tak to velmi teda nesouhlasím a zrovna v téhle době to udělat tak to je velký podraz, teda, velký podráz a výsmě celému českému národu. Já mám velmi stejný, stejný názor, ale já jsem, už to tady říkal, já ten film neviděl. Až ne, já to ně... jenom říkám na tu paní, jak říkala, na tu paní, že to vlastně uh, toho, že jinak by ho nemohl natočit. No tak ho natáčet neměl, aby dostal na něj peníze. No, Měl no, no udělat, to, to byl nejdražší český na... film, no. Jo, měl si udělat prostě svůj scénář a měl natočit teda film o něčem jiným. Kam může dát Černochy, kam může dát prostě LGBT prostě, kam může dát Ukrajince a všechny tyhle z ty věci, které frčí. Jo? Já jsem taky citlivý, protože na tu dobu husickou, protože já ji považuji za nejslavnější dobu v českých dějinách, protože tehdy Češi dali směr A v podstatě byli oni to, Češi byli ti, kteří dali eh, pozdějším reformám v církvi dali podnět. Takže já jsem na to jako hrdý a dostáklivě, proto mě vadilo, že tam, eh, že tam hraje černochno. No, myslím si, že prostě ještě v této době to udělat, že to je opravdu podraz na Čechy. No, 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 a no, no. Že, že by se to nemělo dělat. Je to prostě podpora toho globalizace a to, co se dneska děje. A to je to, teda si díky tomu si pana Jákla velmi necením. Já že ho, abych prav... se vám přiznal, já ho neznám. Tak, paní abych Zuzano, to... 18.30. Že... Já budu muset no. končit, protože budou, jsou připraveny zprávy. Ta já... Takže díky moc, mám stejný názor na to jako vy. Děkuji moc za váš názor díky, a jsem, se hezky. jsem rád, štaranou. že jste to tady řekla. Naschle. Jo, Děkuji, naschledanou. Tak, vážení přátelé. Nedá se nic dělat, já musím dneska už končit, protože, jak víte, bude tady, bude tady od 19. Jiří Kobza, takže budeme moct pokračovat v tom začátém hovoru. Budeme samozřejmě hovořit o politické situaci. Takže teď já se s vámi loučím, a předávám vysílání studiu Kladno kde si je připravené jsou zprávy Soni Sigmundové. Takže pustím jenom chvilku, chvilku ještě jednou muziku a předám to k Kladnu. Já se s vámi těším slyšenou opět v 19 hodin s Jiřím Kopzou.